Teď bychom se podívali teda na ty efekty FEX, ale to znamená ty efekty té fiskální expanze, ale jaký dopad vlastně budou mít v dlouhém období, když teda to SAS je vlastně pozitivně skloněná křivka. Tak, my v podstatě budeme teda navazovat na to krátké období, znamená tam jsme měli takovýhle graf, jo? Tím jsme tam vlastně v tom krátkém období skončili a říkali jsme, že bod G je bod takzvané krátkodobé rovnováhy. Jo, to znamená, měli jsme tam normálně AD, to znamená agregátní poptávka, LAS, to znamená dlouhodobá agregátní nabídka a SAS, to znamená krátkodobá agregátní nabídka, která je vlastně dána určitou mzdou, nebo je ovlivněna určitou mzdou 2TV1. Jo, k tomu se za chvíli dostaneme, jak to tom jakoby přesně funguje. Jo? Tak, a teď šlo vlastně o to, že se teda to AD díky fiskální expanzi pohlo tímhle směrem a my jsme se přesunuli postupně z nějakého bodu E. Tady jsme měli, že jo, ještě bod F a potom do bodu G. Jo, nám stačí ten bod E a jakoby skončili jsme v bodě G. Jo, tyhle dva body nám tam stačí. Tak a v bodě G vlastně tomu odpovídal potenciál nebo produkt Y2, jo, a cenová hladina P2, jo, kde ta se zvýšila. Tak a teď je v podstatě o tom, co jakoby bude dál následovat. Jestli si vzpomínáte, my jsme si říkali, že vlastně jeden z těch krátkodobých dopadů byl, že poklesly reálné mzdy. Ano, pokles 2TV/P. Jestli si vzpomínáte, my jsme vlastně říkali, teda, že jsme měli vlastně tu výchozí úroveň 2TV/P1. To znamená, že člověk vydělával v práci 10 korun a P1. Jo, jsme říkali, že to je cenová hladina, tadyhle P1. A my jsme jakoby říkali, že budeme předpokládat, že to P1 je jednička a že to jakoby znamená, že prostě všechny statky v ekonomice stojí 1 korunu. Jo? Jinak řečeno, když v podstatě máte 10 korun, jo, a říkali jsme si, že každý statek stojí korunu, tak vlastně těch statků si můžete koupit 10 kusů. Jo? Pak ale vlastně se zvedla ta cenová hladina z P1 na P2. To znamená, jo, cenová hladina se zvedla. To V1 zůstalo pořád stejný, to znamená, teď jsme na úrovni 10/ a říkali jsme si, z P1 na P2 bude z jedničky na dvojku. To znamená, zjednodušeně řečeno, máte 10 korun a každý statek stojí 2 koruny. Kolik si jich můžete koupit? Už jenom 5 kusů. Takže vidíme, že skutečně reálně ty mzdy poklesly. Ano? To znamená, za těhle 10 korun jste si mohli koupit 10 kusů, za těhle 10 korun už teď koupíte jenom 5 kusů, to znamená reálně skutečně méně. Jo, ale pochopitelně tohle to byl jakoby ještě ten závěr z toho krátkodobého hlediska. Co se ale stane v tom dlouhodobém? Jo, takže teď vlastně poklesly ty reální mzdy a jsme teda v bodě G. No v dlouhém období si to pochopitelně jakoby lidi nenechají líbit, že jo, a budou chtít, aby se jim vlastně tyhle ty mzdy, to V1, aby se jim to jakoby navýšilo. Jo, a oni pochopitelně budou jakoby chtít, jo, když už je to P2, aby se jim mzdy zvýšily z V1, na 2TV2, jo, z 2TV1 na 2TV2, to znamená P2 je pořád 2 koruny, to je ta nová cenová hladina, ale oni chtějí navýšit V, to znamená nominální mzdu, z 10 korun na 20. Proč? Protože teď vlastně vydělávají v práci 20 korun a pokud každý statek stojí 2 koruny, tak si jich zase můžou koupit 10. A jsou jakoby na té výchozí úrovni, jo, co měli předtím. Takže jsou spokojení. Jenže problém je, že vidíme, že došlo k růstu právě těch mezd, jo, z 10 na 20, to znamená z V1 na V2. No a pochopitelně to znamená, že tomu podniku se zvedly náklady, protože zrostly tyhle ty mzdy, které vlastně platí těm zaměstnancům. No a to znamená, že vlastně on, jakoby podnik, to pochopitelně promítne nějakým způsobem do ceny, že jo. Jo, když se zvedly náklady, tak vlastně asi podnik to promítne do ceny a cenu zvýší. To znamená, že jakoby logicky, když se zvedlo to 2TV, jo, tam mzda, a podnik díky tomu, že se teda zvedly ty náklady, ty mzdový náklady, tak taky zvýší cenu, tak to SAS se vlastně musí někam posunout, že jo. No a kam se posune, když se chce zvýšit, když se chceme dostat k tomu, že se zvýšila cena, no musí to posunout takhle tímhle tím směrem. Jo, tímhle tím ne. Jo? To znamená, že to posune takhle na SAS, jo, při 2TV2, jo, při těch 20 korunách. Jo, to znamená, jak řečeno, zvýšení těch nominálních mest vede k tomu, že to SAS se šoupne tady odsaď sem. Jo? Tak, jenže tady v podstatě nastává zase nějaký problém. Jaký? No ten, jo, že tadyhle se sice jakoby snížil produkt, jo, ale což to nás jakoby zase tak nebere, ale podívejte se, že opět vzrostla cenová hladina na P3.
To znamená, teď už ty mzdy nejsou 2TV2/P2, ale teď jsou 2TV2/P3. 2TV2 je 20, a P3 dejme tomu, že jsou 3. Jo, z dvojky na trojku, z P2 na P3, z dvojky na trojku. Teď si teda člověk, jakoby, nebo člověk teď vydělává v práci 20 korun, ale jeden statek stojí 3 koruny. To znamená, kolik si teď může koupit? 20 děleno 30, teda 20 lomeno 3, jo, to je nějakých 6,66 kusů. Prostě nám, pro nás je důležitý, že prostě zase vzrostla cenová hladina a zase si jich může koupit míň. Stejně jako tady, jo, to je to samý. Jo, ten samý princip. Jo, zase nominální mzda je stejná, ale vzrostla cenová hladina, tak si jich může zase koupit míň. Jo, za tu 20. Tady si mohl za 20 koupit 10 kusů, tady si za 20 koupí 6,66 kusů. Jo? Tak, jenže to se vlastně zase těm zaměstnancům pochopitelně nebude líbit, že jo. Nebo tady se ještě, jo, ještě se napíše FGH, tak tohle to dáme jako bod H, jo. Tak, jenže tohle to se zase zaměstnancům nebude líbit, že jim ty reální mzdy zase klesly. To znamená, co zaměstnanci budou chtít? No, zaměstnanci budou chtít, aby zase došlo ke zvýšení těchto těch mest. To znamená na V3/P3. P3 víme, že jsou 3. A zaměstnanci zase chtějí, aby měli pořád stejně, to znamená z 20 na 30 se to zvedne. To znamená, teď v práci dostávají 30 korun, jeden statek stojí 3 koruny, takže si zase můžou koupit 10 kusů. Jo, zase tady výchozí úroveň. Jo? Tak, jenže zase vidíme, co se stalo. No, stalo se to, že ty mzdy zase vzrostly, že jo, z těch 20 na 30. To znamená, už nejsme na 2TV2, ale teď jsme na 2TV3, takže se to zase šouplo. Jo. Tak. Jo, jdeme tomu sem na SAS 2TV3. Jo, včetně si, že teď jsme jsou na tom bodě. GH, si máme H, jo. Třeba. No, musím ho napsat takhle. Tak. Jo, já ho napíšu takhle dál, jo, protože on má tady ještě povede jedna čára, jo. Takže H je vlastně tenhle ten bod, jo. Tak. Jo, takže H je tenhle ten bod, jo. Tak. No a teďko ono v podstatě, jo, se zase stalo co? No zase se zvedla cenová hladina. Z P3 na P4. Co to znamená? No tady zase se jede, že jo, tady zase se to zvedlo z P3 na P4. To znamená 2TV3/P4. To znamená, že P4 se zvedlo, jo, z P3 na P4, znamená ze 3 na 4 třeba. Jo, a V3 je pořád těle těch 30, jo? V3, 30. Jak řečeno, člověk teď má, teď vydělává v práci 30 korun, jo, 30 korun, ale jeden statek stojí, jeden kus něčeho stojí 4 koruny. Takže si vlastně může koupit 7,5 kusů, když to vydělíme. Jo? Jenže to se pochopíte, zase těm zaměstnancům líbit nebude, takže se stane co? No zase budou chtít navýšit ty mzdy. Jo, to znamená na V4/P4. To znamená, P4 teda jsou ty 4 a zaměstnanci chtějí navýšit mzdy ze 30 na 40, aby zase měli, jo, na těch 10 kusů. Protože teď vlastně v práci vydělávají 40 korun a jeden kus stojí 4 koruny. Jo, takže si můžou koupit zase 10 kusů a zase jsou na tom svým. Jo, jenže zase došlo ke zvýšení mest z 2TV3 na 2TV4. Jo, tak. A to právě znamená, že se konečně dostáváme tam, kam chceme, tam, kam potřebujeme. No, stejně to ch přejdu. Nevadí, jo, bod ch byl teda tohle. To byl bod ch, tohle, jo. Tady máme bod i. Tak, jo. Protože teď se vlastně teda zase zvedlo na SAS 2TV4. Jo. Kde se zase zvedlo, no, tady vidíme z 30 na 40. Jo, takže se zase šouklo takhle. Jo, a teď jsme právě dorazili do bodu dlouhodobé rovnováhy. Jo, to znamená, z bodu E jsme se vlastně takhle postupně propracovali až do bodu dlouhodobé rovnováhy do bodu I. Jo, takže vlastně z bodu E nás jakoby ta fiskální expanze vychýlí v krátkém období, ale v dlouhém období tam funguje takovýhle mechanismus, který nás zase vrací tady do toho bodu. Jo? A teď si zase teda musíme shrnout jakoby ty závěry. Jo? Jakoby ty dlouhodobé efekty, ty dlouhodobé
dopady. Jo, a nám píšu třeba efekty, jo, to už je jedno. Efekty a dopady, to je to samé, takže dlouhodobé efekty nebo dlouhodobé dopady. Takže co se stalo? Teď porovnáváme bod E s tím druhým bodem dlouhodobé rovnováhy, bodem I. Jo. Nezapomenout, bod I je bod dlouhodobé rovnováhy. Jo? Tak. A jaké jsou teda ty závěry? V podstatě závěr je v tom, že produkt, jo, porovnáváme bod E a bod I, že produkt se nezměnil a také se nezměnila zaměstnanost. Jo, takže produkt a zaměstnanost se nemění. Jo? Protože v bodě E je produkt takovýhle a v bodě I je produkt úplně stejný. Takže produkt se nemění, no a když se vlastně nemění produkt, to znamená vyrábí se pořád stejně, tak se taky zaměstnává pořád stejně lidí. Že jo? Takže produkt i zaměstnanost se nemění. Tak. Druhý dopad, že cenová hladina P se zvýšila. Jo, což zase vidíme, porovnáváme bod E a bod I. Bod E, cenová hladina P1 a bod I je... Jo, cenová hladina třeba P5. Jo, takže cenová hladina se každopádně zvýšila. Tak, co se stalo za třetí? Za třetí se vlastně jakoby stalo to, že úroková míra I se zvýšila. Jo? Co to vlastně jakoby znamená? Ona ta úroková míra se jakoby zvýšila, jo, protože když to vlastně ukážeme zase na modelu ISLM, jo, takže tady je produkt, tady je, jo, úroková míra, tak, a zase navežeme na ten model ISLM, který jsme ISLM, který jsme vlastně měli v tom předcházejícím videu ISLM. Takže Y1 I1, jo. A teď se teda vlastně, jo, jestli si vzpomínáte, my jsme tam měli, že IS vlastně díky té fiskální expanzi šouplo z IS1 na IS2. OK. Jo, a měli jsme tam závěr, že I se zvýšilo z krátkodobého hlediska a Y se zvýšilo. Jo? To bylo ale v tom krátkém období. Jo? Teď nás ale zajímá, co se stane v tom dlouhém. Ono v podstatě jde o to, že teď v dlouhém se ta úroková míra ještě zvýší. Proč? Protože v podstatě došlo k růstu tady toho P. Jestli si vzpomínáte, když to velice rychle načrtnu, jak vypadá trh peněz. Tady je množství peněz v ekonomice, má to M a tady je úroková míra I. Jestli si vzpomínáte, tam je vlastně taková nabídka peněz, která se může označovat jako M lomeno P. Jo? A tohleto M-ko, to se nemění. To je to množství peněz v ekonomice, o tom jsme vůbec nemluvili, že by se něco takového měnilo. Jo? Takže vlastně se mění, ale to P. Vidím, že P zrostlo. Jo? Takže když tady je třeba 10 lomeno 1 a tady to P je 2, tak se to vlastně změní na 10 lomeno 2. Co to znamená? Že ta nabídka peněz se posune tadyhle z MP. 1 na M lomeno P2. Jo, z 10 lomeno 1 na 10 lomeno 2. 10 lomeno 1 je 10, 10 lomeno 2 je 5, takže z 10 na 5, takže to muselo jít logicky tímhle směrem. Jo, snížilo se to. Jo, a jestli vzpomínáte, tak právě když se šoupe tahle ta čára, ta nabídka peněz, tak se taky šoupe LM a šoupe se to na stejnou stranu. To znamená M lomeno P vlastně se šoupe tady odsaď sem, tak LM se šoupe tady odsaď sem. Jo, takže co to vlastně znamená? No, že LM se šoupne s LM1 sem na LM2. Jo, a vidíme, že úroková míra se skutečně zvýšila až na I3. Jo, a to je to zvýšení té úrokové míry. Jo? Tady jenom upozorním, všimněte si, co se stalo s produktem. On se nejdřív zvýšil, to bylo v krátkém období, ale v dlouhém období se zase vrátil zpátky. Což je úplně to samé, co jsme měli tady. Tady se zvýšil a pak se zase vrátil zpátky. Jo? Takže ten produkt se skutečně v tom dlouhém období nemění. Jo? Takže to plyne vlastně z obou těch obrázků. Jo? Tady z toho i z toho nahoře. Jo? Tak a ještě to máme ale čtvrtý závěr. Já už napíšu sem. A čtvrtý závěr je, že vlastně funguje takzvaný úplný vytěsňovací efekt. Co ten úplný vytěsňovací efekt znamená? Jestli si vzpomínáte, v krátkém období se stalo co? V krátkém období jsme se dostali z bodu E do bodu G. Jo? Připomínám, v krátkém období, jo? Takže produkt se zvýšil, jo? V krátkém období, z bodu E do bodu G.
Jo? Takže u produktu došlo ke zvýšení. To byl jeden z těch závěrů v tom krátkém období. Takže se zvýšil produkt. Což je sice fajn, jenže problém je, že taky vzrostla potom následně v tom dlouhém období úroková míra. Když ale vzroste úroková míra, tak to vlastně znamená, že jakoby banky půjčují za vyšší úrokovou míru. Jo, to znamená, jo, takže banka, že jo, no a tady, jo, nebo dáme si tam rovnou firmu, jo, takže firma, že jo, když si půjčovala peníze, jo, tak logicky šla si půjčit stovku a úroková míra byla původně 10%, tak ta firma si tu stovku půjčila. A v budoucnu to znamená, že firma bance vrátí stovku plus 60% navíc. Jo? A firma si řekla, jo, to jde. Jenže teď je úroková míra 20%, že firma půjde do banky, bude si chtít půjčit stovku, ale v budoucnu, kdyby se ta firma půjčila, tak v budoucnu musí vlastně ta firma té bance vrátit stovku plus ještě 20% navíc. A to už je pochopitelně víc, že jo. Jo, takže vlastně to zvýšení úrokové míry vlastně znamená, že ty firmy si ty peníze od té banky nebudou půjčovat. Jo? A to vlastně znamená, že teda poklesnou investice. Jo, investici si můžete představit jako nákup stroje. Jo, firma, když si půjčila peníze od banky, tak nakoupila stroj. Jenže teď si ty peníze od banky nepůjčí, no tak stroj nekoupí, to má klesnou investice. No a pochopitelně, jako když klesnou investice, tak se vlastně bude nakupovat míň strojů, jo, tak tím pádem jakoby míň strojů se taky bude vyrábět, že jo. No a stroje, když je někdo vyrábí, tak to je taky součást produktu, ne? Takže když se vlastně jakoby sníží investice, tak se zase sníží produkt. Jo a vidíme, že došlo vlastně k tomu, že produkt se nejdřív zvýšil a pak se zase snížil zpátky. A tomu se říká úplný vytěsňovací efekt. Jinak řečeno, že vlastně ten produkt, jo, se zvýšil, plásnu třeba o 50, pak se zvýšila úroková míra, to spustilo ten vytěsňovací efekt a produkt zase klesl o 50, takže se vrátil na výchozí úroveň. Jo, tomu se říká úplný vytěsňovací efekt. Jo, a vidíme, že skutečně ten produkt, jo, v krátkém období takhle vzrostl, jo, ale pak, jak začala působit ta vyšší úroková míra, tak zase začal klesat zpátky. Jo, a ten produkt zase vrátil zpátky. Jo, protože byl vytěsněný. Jo, takhle to způsobila ta fiskální expanze, ale pak se zase vrátil zpátky. Jo? Takže to jsou vlastně ty závěry, ty dlouhodobé efekty, ty dlouhodobé dopady toho FEX, jo, v dlouhém období. To znamená, produkt a zaměstnanost se nemění, zroste cenová hladina, zroste úroková míra a funguje tam úplný vytěsňovací efekt, takže to zvýšení produktu se jakoby vynuluje tím, že se sníží ten produkt zase zpátky. Jo? Takže to byly v podstatě ty dlouhodobé dopady toho FEX, to znamená fiskální expanze.